jdou nám na ruku, takže vám ukážu, jak vypadají ty pokoje tady. Jo, tady když se podíváte, tak tady jsou všude kolem jeden pokoj za druhým. Koukneme na to, jak to vypadá. Hej. Čauky lidi, Ivoš. Dneska jsme v rezortu Koksnaj a má to být něco jako ozdravný rezort, takže se jdem podívat, něco si tady dát k jídlu, trošku si to tady prohlídnout. Je to kousek od nás, je to asi 15 km, zajímavá oblast, trošku koktám, jo, protože jsem dneska trošku unavený, takže se budu tu snažit trošku napravit v dalších úsecích videa, jen na to kouknout. This one is flower Cambodia. Kale only in Cambodia. What is name? Krovan. Krovan? Krovan flower. Prý to je nějaká kytička, která se vyskytuje jenom tady v Kambodži. Yes. Kale only for Cambodia. Kale with this. Only. Yeah. What is name? Krovan flower. Krovan. Krovan flower. Ta Krovan. Tady dejchá historie z toho všude. Metri in story. Yeah. Niang Metri name. Music, music. Tady kobra královská. No, oni tady staví. Oni staví a rozšiřují ten rezort, takže sem tam jsou nějaký rány tady slyšet. No to. Tohle je to je místo, pro kde můžete sedět a jíst. Tamhle vedle hned je restaurace, tam se dojdeme podívat. Krovan flower, to je ta kytička, co jsem tam teďkon tam ukazoval na tom, že se vyskytuje jenom tady prý údajně v Kambodži. Tamhle je další. Oni tady mají ty kytičky normálně udělané z toho i lustry. Tady to údajně něco, nějaká historická část, kde se mluví o 7 dětech a tatínkovi. Je to mnohem starší kultura než nás v Evropě. Tady je rok 2567 teďkon, takže o 500 let vlastně dřív byl Buddha, než u nás začalo křesťanství. On to má být něco jako, že se to jmenuje Itzněte Hilti Resort, takže to je něco jako ozdravný rezort nebo zdravý rezort. Těžko říct, jak to myslí, ale vypadá to, že to spíš nějaký relaxační bude. Tady jsou sloníci, pěkní, a tady to už jsme viděli tam vepředu. Koukneme dál. Je to zajímavý, oni to teda tady teďkon staví, se dojdeme ještě podívat dozadu, protože tam dělají nějaký žlab na vodu, ale tam se nebude dát asi jinak než lodičkama. To tady fakt hezky udělan. To je ten barák je nádherný. Tak. Projdeme dál, podíváme se, co je tady dalšího. Tyjo, takovýhle baráček ze dřeva. To se dá asi pronajmout. Tady má na sobě číslo nějaký, jejich popisem. Tady jsou toalety, ale to jsou normálně asi byty, které se dají tady pronajmout, no byty, chajdy. Jo, ale tady asi někdo bydlí, protože tam je zataží, no. Ale to schválně se podívám, kolik to tady stojí třeba, si to pronajmout. To je zajímavá část. Jo, ono je to kousek od místa, kde jsme zase teďkom byli řešit ohledně pojistky na dítě. Od nás je to nějakých 15 km. A je to takový odlehlý, nejste úplně v Pompenu, jste na okraji, takže tady je klídeček, žádný smog, ale je to fakt hezký, tyjo. Tohle je číslo 6, mi teďko řekla žena. Budu se muset naučit. Jo, to je před chvilkou jsem koukal, jak jsem říkal, co to je za to číslo. A ty set number, mámo, you see? To je sedmička, jo? Je? Je. Číslo 7, teda. Jdem se podívat tady dovnitř. Do tohohle toho úžasného baráku. Jak je to všechno vyřezávání z toho dřevany. Nádhera. Všechno dřevin. Já nechci mluvit nějak moc nahlas, protože nevím, jestli to je něco jako ohledně buddhistických věcí. Ale tady jsou asi další pokoje. Jo, to budou pokoje, protože tady koukám, jsou okna. Hej, co jdem? Jdem potichu se podívat, nebudu hulákat. Jo, normální je se sundávat boty, jo, vlastně vždycky do vstupu do nějaký místnosti. Jo, to je normální, to je i v Tajsku. Tady je zase ta kytička. To je váha. Jo, to budou asi toalety tady. Je? Jo. A je vidět, že to je ale nově udělané.
Jo, možná tenhle ten střed bude už starší, ale fakt krásný. Jo, a všude je ta kytička jejich. Jo, tady se fotí děti. Půjdeme se podívat z druhé strany. Paví, páv. No, tady je kuchyně. Bude asi tady pro, buď pro ty byty, anebo tady dělají ještě něco zvlášť, ale tam venku jsem si všimnul, že tam je kuchyně, takže se tam dojdem dát něco k jídlu a podívám se, jestli tam jsou třeba ceny nějakých těch bejváků tady. Tady další altánek, kde můžete jíst. Asi ale to bude jenom pro zvaný, anebo si tady můžete udělat nějakou oslavu. Ale všechno fakt nádherný, to je z toho dřeva, jak je to vyřezávaný, vidíte to? To je fakt nádhera. Mně se tady hlavně líbí, jak je tady ten klídeček, pohoda. Že tady vůbec nikde nic neřve, žádná muzika. A tady mají kroj, jo, musím sundat botky. Mají klasický kroj nějaký a fotečky dělej. To je, jak jsme koukali z druhé strany. Hej. For we are like this small $5 and for big semi $15. Yeah, yeah, it's a good picture. To je hezký. Děti jsou za $5, když vám udělají fotku a když udělají pro staršího človíčka, nebo pro starší, třeba pro moji ženu, tak $15 za fotky. Jo, tady v nějakých těch jejich krojích, to krásné holky. A tady vám udělají ty fotky vevnitř. Tyjo, to je nádher. To je krása. Tady je páv celý. Vycpanej. Je vycpanej? Jo? Ty reparovan? To je všechno historie. Tady dranici. Má srnky. No monkey. This one is krut. Krut, to je nějaký jejich symbol. Je tady koberec. Jo, tady nějaký sál. Tyjo, tady postel velká. We are some children here. Je, je. Jo, tady se, jo, se dělají fotečky. Tak když budete chtít udělat si fotky nějaký, na který nezapomenete nikdy, tak tady na to mají přichystaný úplně všechno. Vlastně buď takhle jako vlastně ten chrám, anebo tam ty postele starý, co jsou. Až se narodí dcerka, tak sem půjdeme udělat fotečky nějaký. Jo, tady je ta restaurace, tam se dojdeme podívat schválně. Jaký jsou tady ceny a jak tady vypadá. Tamhle plavy, to je, co to je? Jo, to je želva, turtles. Jo, tady se dají dolů, tak se podívám. Jo. Jo, to jsou želvy, tamhle je vidět. Tak zase tady sundat boty, tady mají kroje, jak pro starší i pro mladý. Vlastně já jsem si říkal, že za $15 je docela dost, ale oni tady mají kroje přímo. Jo, že oni vás v tom vyfotí. Na tom se dřív tkalo, jo, to je tkalcovský stroj, jako hra. Tady mají, to jsou hudební nástroje. Všechno hudební nástroje tady. Ty jdeš něco hrát, mámo? Jo? Jo? Hudební nástroje. Mámo, no, tady do toho ťuká, na tom se nesmí hrát. Jsou tady docela nízký stropy, no. Pro Evropany, tyjo, já když se natáhnu, tak to mám úplně zelený. Takže když budete někdo víc než 1,80 m, tak máte problém tady. Si dáte řepou. Jo, tak ty fotky jsou vlastně i tady s těma hudebníma nástrojema vám udělají za $15 a s tady těma krojema, jak jsou. S dětma, tamhle vevnitř vidím, že jim to asi odměřuju. Ono to taky může být na svatbu, anebo jenom když budete chtít jakože pro zábavu, anebo památeční. Jo, tady jsou všude ty kroje, já nebudu mluvit nahlas, protože tamhle je líčí. Tohle, jo, to je $5. Jsou dětský kroje. Pro dospělý je 15. Prý do tohohle toho se mám oblíknout, až se sem budu nechat fotit. Jo. Nevím, jak v tom budu vypadat. Barbar Conan. Arnold Schwarzenegger, jak měl na sobě, ten taky nějaký takový podobný kroje. Fakt hezký, tady mají všelijaký možný látky. Simply you want to take video photo with Uncle Wat and with beautiful dress. You ran and people make up for you. Jo, to je to samé, když budete chtít. My tady vysvětluje, že Siam Reap, tam to dělají taky. Jo, že oni na vás udělají pěkně dres. A fotky v Angkor Watu, v tom chrámu, je jeden z nejstarších a vlastně vůbec nejcennější, co tady mají jako památku. Ale tam se dojedeme taky podívat, o to vám udělám video. Tady čtyřkolky, ty budou asi ale na půjčování. Ty si myslím, že sem na tom lidi asi nepřijeli, protože na nich nevidím značky. Tady si můžete půjčit. To je tohle. Jak je velká, ne? No, I know one test.
Tady já mám špinavou svoji motorku, tam mi stačí zatím. Akorát, že už nám nebude stačit za chvilku jako rodině, no, takže možná půjde do světa holka, protože brácha mojí ženy po ní furt touží, takže ji možná prodám, i když teda hodně s těžkým srdcem, ale nebude asi mi z něho zbývat, abych pořídil tuk-tuka asi, nebo něco na ježdění pro rodinku, no. Uvidím ještě. Zatím to nechám nějak v průběhu a řeším to s postupem času. My se ještě podíváme tady, přesně se tamhle vzadu šepnul, že tam oni staví vlastně něco pro ty lodě. Ono se to bude podle mě rozšiřovat. Tady taky jo, nějaký velký vybudovaný jezírko. Možná jsou tam ryby, těžko říct. Ale je vidět, že to tady není nějak extra dlouho. Ale tady se podle mě budou dělat všelijaký možný akce. Jo, tady to vidíte, tady všude oni staví lešení. A budujou to, zvětšujou to. Jsem zvědavý, až to bude dodělané, to se sem přejedeme určitě podívat. I s dronem, teďkon to nejde s dronem. I když jsem vám slíbil, že vám tady natočím něco s dronem, ale nejde to. Teďkon prostě jsou velký vichry a furt prší, takže mi to nedovoluje od nebí, ale za nějaký 2 měsíce už to bude pryč všechno a bude zase jenom hezky. Takže se máte na co těšit, budu vám dělat nějaký videa, ale byly opravdu hezký. Jo, tady oni staví nějaký ten žlab. Nevím, jestli to je jako bude na plavání nebo na co to bude, ale fakt je to velký. Že to vede až tamhle někam do záru. Jestli nás tam pustí to obejít, anebo tady z téhle strany půjdem. Je? Hm? Jo? Pro lodě to bude. To vede tamhle někam do záru. Možná za chvilku do té vody schrastnu. Ale tady proběhnem. Tak já se chci podívat, kam to vede, protože to je fakt nějaký dlouhý. Jak tady budujou. Dneska je neděle, makají i v neděli. Jo, že oni to chtějí udělat prý stejně jako se vám repnou. Právě, aby to bylo jakože nějaký relaxační místo. A tady si můžete prostě dělat všechny tyhle ty fotky historický. A jo, ono to vede sem dozadu, jenom takhle. Tady oni budou dělat kolem toho určitě nějaký jakože pláže, tak aby to vypadalo. Jo, tam, když se podíváme, to vede jenom takhle. To se obkrouží a zase naspátek. Ale velikánský pozemek. Tady je kokosová palma a tady jsou banány. Tamhle něco na tom roste. A ty zetvody, vypadá jak nějaký šípky. Jo, ono je to rozestavěn všechno, takže opatrně. Ty jo, slepice tady. Ale je to vidět prostě na tom, všude, že to je všechno nově udělané. Že to začali stavět před nedávnem všechno. Na to jsem fakt zvědavý, až to bude dostavěn. A bude moc hezký. Tady jsou všude ty pokoje do nájmu. To bude až tamhle dozadu. Jdeme si dát něco k tomu jídlu a zeptám se rovnou, kolik to stojí, abych pro vás měl nějaký poznatek a viděli jste třeba, kdybyste sem chtěli někdy jet, co to tady obnáší finančně. Kolik stojí jídlo, kolik stojí pokoj v tomhle krásném rezortu. Jdeme se přesunou na jídlo. A tady mají i motorky pro malé děti. Ale ty jsou bomba, ne? Ty malé motorky. A když máte, budete mít děti, nebo máte děti a pojedete sem, tak se tady vybobnou. To je sál taneční. Tady světýlka, tady pán odpočívá, tamhle zase pávy. To je všechno, kde se můžete sednout, oni k vám přijdou a můžete si objednat jídlo. Tady se možná můžete natáhnout. Je? Buffalo. Buvol. Tady mají pro děti udělaný vlastně koutek. Jo, tady můžete jíst i třeba vevnitř. No, I want normal sit. I have a problem for my life. Já nemůžu sedět na zemi takhle a jíst, protože já mám nohy z bouračky železný, takže bych měl problém, já se chci normálně sednout. Ale pokud chcete se sednout vlastně jakože na zem, tak tady máte taky takovou možnost. A uzavřený místo je to, jo, že to budete úplně od všeho. Tady koukám, že tady nějaký obchůdek vevnitř, ale to je zavřený teďko. Ale nahoře se dá, jo, to je nějak co jako kavárna. Tady je další místo, kde se dá sedět a jíst tady. A to je bomba. Jak je tady ta příroda. A můžete si prostě jít kam chcete. Chcete sedět nahoře, budete sedět nahoře. Chcete sedět dole, budete sedět dole. Je tady prostě těch možností spousta. Takže opravdu to funguje jako resort, že to není jako nějaký hotel. Človíček už sem běží s nějakým jejich lístkem, ale koukám, že to je všechno v kmerštině. Anglicky tady mají jenom názvy piva. Ale tak pro nás Čechy asi to stačí, ne? Ale jinak tady jsou jídla kolem, koukám, $5, $7.5, $4. To je 60 tisíc, jo, jako za $13 si jídlo dávat nebudu. Tak to musím prostudovat, to je jako. Já jsem si tady dal číslo 3, to jsou nějaký karbanátky z ryby, jo, stojí to $5, a jo, you talk small? Yeah. Jo, tak jsem se objednal za $5, jsem zvědavý, jak je to velký, jo, za těch $5, žena si objednala tady mořský plody z rýží, to stojí taky, no, $4.5, nebo $9, kola je tady 2500 rýlů, což je o 500 dražší rýlů, je nějakých 60 centů, pivo o 1000 rýlů dražší než venku normálně, tak, je teda jak na dálkový ovládání. Tady pán nám dal. Můžete si rozsvítit světlo tady. No, ono se začíná smívat trošku, takže
si pak rozsvítíme. Jo, yeah, OK. Tak, můžeme to nechat rozsvícený. Jsem vyzjistil, že ceny za ty pokoje, tady co jsou vlastně za ty chajdy, tak je $17 za noc a není v tom snídaně, není v tom oběd. Jo, ale je to vlastně pro vás informace, že kdybyste nechtěli bydlet třeba v Pompenu, kde chtějí za pokoje plus minus $22-25, tak tady je možnost za $17 na noc, ale můžete si ho pronajmout třeba jenom na 3 hodiny. Jo, takže když vy pojedete někde kolem, budete se chtít skrufnout, tak na 3 hodiny si ho můžete pronajmout na $5. Takže to je takový poznatek a my se jdeme teda najíst. Tady pan nám něco přines, takhle nám to sem dá tady jenom na tu stoličku. Jo, to jsou ten nádobí. Takhle nám tady přinesli pití. Byli tady okamžitě, během chviličky. Oni vám přinesou toho víc. No tak je jasný, aby oni nemuseli furt běhat. Dají vám spoustu ledu. Jestli dáte led, máte kolu, vodu, co chcete. Jo, ale můžete si objednat samozřejmě i pivo nebo nějaké ty věci. Tak, co to tady nás čeká? Já jsem si dal dětskou porci rybích karbonátků, to mám tady. Je to malá porce, stála $5. Já jsem to chtěl spíš rozkoušet, jo, protože velká stojí asi 9. Ženská si dala malou porci mořský plody a rýže. To stálo $4. Kola stála 60 centů. Žena mi dala rovnou tady s mořskýma plodama rýži, protože ona to nesní celý, to mi je jasný. Já jdu rozkoušet, jaký jsou tyhle ty rybí kousky. To je pěkně měkký, nebo rybí kousky. Je to označený jako karbonátek rybí. To je normálně jenom z ryby. V tom vůbec není žádná strouhanka, nic, jak byste očekávali, karbonátku, ale to je rozemletá ryba, bez kostí a je to 100% ryba, takže v tom nejsou žádný přísady, je to docela lehce jenom okořenění, ale oni vám v tom dají tady ty omáčky, salátek, zajímavý jídlo. Tak já ještě ochutnám tady tu smaženou rejži s mořskými plodama. Pěkně jsou tam přiznaný ty kousky ty krevety, takže žádný falš, ale koukám, že jsou tam trošku ty konečky, ale kreveta dobrá, ale tyjo, je jich tam spousta těch krevet. Není tam nějak moc soli, jo, oni to nechávají asi prostě na lidech, aby si to oni sami doladili těma omáčkama. Ale s tím jsem se sešel všude, že oni to prostě nějak extra neupracujou, protože třeba někdo nemusí pálivý, někdo nemusí moc slaný, takže je to na vás, jak si to dochutíte prostě těma omáčkama. Ten salát je v celku pálivý. Tak on je tam čili nahoře, takže tím, že to není okořeněný pořádně, ta ryba i vlastně ta rýže, tak tohle vám tu chuť doladí, to fakt dobrý. Já se byl zeptat, jestli nám ukážou pokoj, abych pro vás měl nějaký poznatek, abyste viděli, jak ty pokoje vypadají třeba za těch $17 na noc. Tak se jdu tady zeptat pána. Jo? Jo? Je. Jo, pán šel pro klíče, takže jsou tady, jdou nám na ruku, takže vám ukážu, jak vypadají ty pokoje tady. Jo, tady když se podíváte, tak tady jsou všude kolem jeden pokoj za druhým. A pěkně naproti hned máte vlastně ten chrám. Jo, tamhle jsou vlastně pokoje teda vevnitř, co jsme koukali. Tady vlastně máte hned toalety, ale já si myslím, že toalety by měly být v tom pokoji. Tohle to možná bude pro lidi, kteří se tady třeba jenom přijdou najíst. Kouknem. Tohle je číslo 1, tohle je číslo 2. Takže tohle je číslo 3, takže vás rovnou učím kmerský číslice. Číslo 4, číslo 5 a 6 a 7 jsem vám ukazoval, jak vypadají. Takže když budete chtít zrelaxovat, tak tohle to doporučuji, tohle místo. Náhodou jsme na to narazili. Já už jsem vám dlouho sliboval, že začnu objíždět rezorty. Tohle to se náhodou vyskytlo, takže vám to tady teď všechno ukážu, abyste to viděli, jak to vypadá. A třeba když sem někdy pojedete do Kambodži, tak možnost v uvážení, že nemusíte bydlet v centru města, kde je smog, v nějakém hotelu, ale můžete bydlet v nějakém takovémhle rezortu, který je poměrně levný. Jo, čekal jsem, že třeba to bude za víc peněz, ale $17 mi přijde poměrně jako slušná cena. Jo, za nově udělaný pokoj. Já, jim tady rostou i houby, ale nevím, jestli se dají jíst, ale testovat to radši nebudu. A pan jde s klíčem, aby nám ukázal ten pokoj. Kouknem na to, jak to vypadá. Hej. Je? Ha? Tak, jsme na tom pokoji. Jo, ono je to vidět, že to je celý udělaný nově. Je tady klimatizace, pěkný závěsy. Je tady teda jenom postel, ale mi to přijde, že tady ještě nemají oni dodaný nějaký věci. Protože je to nově udělané. Tady je koupelna. No open light here. Rozsvítil jsem to. Ale všechno je ze dřeva. Jo, je to vidět, že to je všechno nový. Tady ještě nikdo nikdy nebydlel. Je to nově udělané celý. To je velká koupelna, tyjo, to je tady. Možná bude rezonovat trošku zvuk. Normálně se odráží. No, máte i větrák. To je pěkný záchody. Tyjo, tady jak je to pěkně udělané. Tyjo, za $17 je to hezký. Na noc. Tak člověk stejně, když přijede do Kambodži, tak nejede sem jenom spát. Takže taková místnost na přespání si myslím, že stačí. Ale tak to je na uvážení každého člověka. Jo, ale je to pro vás, abyste viděli. Že... Go one more room. Show one more? Yeah. Jo, ukáže nám ještě další pokoj, abyste viděli. Tohle bylo číslo 1. Jo, tady je číslo 2. Nám otevřel pan. Jo, tak tady... A? Ten je ještě větší. No, tady jsou dvě postele.
Takže tady máte možnost vlastně i s přistýlkou. Je další stejný pokoj, ale je tam vlastně přistýlka udělána. Já si sundám boty. Jdu se podívat, jestli ta koupelna je stejně velká třeba, ale pěkný pokoj. Taky klima. On je stejně velký, ale je tady přistýlka. Takže když budete mít dítě nebo ještě s někým pojedete, ale furt je to všechno za stejný peníze. Tady je trošku jinak udělaná, tady je větší hned ta přecínka do ty koupelny. A je trošku jinak tady udělaná ta koupelna. Jo, je to vidět, že tady ještě nikdy nebyl. Vidíte ty nálepky všude? To je všechno nový. A já jsem tady. Všechno fungulovka. To je pěkný. Tady už mají vlastně i stoleček udělaný. Já si myslím, že v tom prvním pokoji, jak jsme se byli podívat, že oni tam taky budou dávat ty stolečky. Akorát, že ještě prostě to nedodělali. Tak nám ukážou další pokoj. Tak, to mám pro vás dneska věcí, co? Tak, jdeme se podívat na další. A tady je číslo 3 a ten je už úplně dodělaný. Tyjo, ten je, tyjo, to je bomba. To je hezký pokoj. To je číslo 3. To je tady už je lednice. Jo, tady, kde se dá ukládat postel. Zase přistýlka. To je 4:30 odpoledne, takže za chvilku bude tma. Ale jsem rád, že mi to tady takhle ukázali. Ty pokoje pro vás, abyste viděli, jak to vypadá. Takže je jasný, že ta jednička a dvojka ještě jsou nedodělaný. Protože tady se podíváte na ten pokoj, tak je úplně někde jinde oproti těm dvou. To je krásný. Tady je i skříň. Poměrně velká. Tak, se podívám ještě koupelnu, jakou tady mají. Tohle je menší, trošku tady můj hodlo. Ale tady už někdo bydlel někdy. To je menší koupelnička, ale zase je o to větší pokoj, takže to je asi na uvážení každého člověka, co přijede, co se mu bude líbit a co bude chtít. Jestli chce větší koupelnu, chce se čvachtat, nebo jestli chce větší pokoj a pěkný za ty peníze, jako za $17, to je fakt super cena. Hned tady máte naproti pěkně ten chrám, tam tu možnost vlastně toho jídla tady. Jo, asi to kousek vlastně od centra, když vlastně vyjedete ven tady, tak pompenuje to kousek a všude jídlo je venku na ulici, takže nemusíte jíst ani tady vlastně u nich. Ale jako možnost toho, když vy sem pojedete na pár dní, můžete jít třeba na deal, tak si myslím, že to je pěkný místo na zvážení. Jo, hlavně opravdu ty ceny mi přijdou, že jsou nízký. Jídlo je trošku dražší, ale musí na něčem vydělávat. To chápu, jako že si za jídlo řeknou $5, nějakých 125 korun. You ask is everything some money? Jo. Všechny ty pokoje jsou za stejný peníze, jo, abyste věděli. Jo, abych vás třeba neuvedl v omyl, kdybyste sem přijeli a on vám a třeba ten velký byl dražší. Ne, takže ty menší, i ten velký, vlastně s tou menší koupelnou, všechno to za $17 na noc. Jo, akorát ta jednička s dvojkou nám bylo řečeno, že ještě nejsou dodělané, ty jsou udělané nově. Tak ty čtyřkolky tady, co teď on takhle půjčujou, tak na 20 minut $2.50. Jí to akorát ten startuje, holce. Asi buď nemá benzín, nebo nepřidává plyn. Jo, ale 10 000 rýlů, můžete se tady počít takovouhle velkou čtyřkolku, anebo tamhle vlastně jsou malý čtyřkolky. A tady moje krasavice, krasavice, špinavá jako prase. Jsem rád, že jsme tady navštívili tohleto místo, čirou náhodou dneska, takže pro vás mám mě dlouho slibovaný video o nějakém rezortu nebo o nějakém hotelu, takže je to takový začátek a vstup můj vlastně s těma možnostma. Abyste věděli, kolik to tady stojí a co si můžete tady dovolit za jaký peníze. Zjistil jsem, že je 3 měsíce starý tenhle resort. Jo, a staví se dál a dál. Jo, tam jak jsem vám ukazoval tamhle vzadu, tak tam budou lodičky. Jo, a vlastně ty pokoje a všechno, jak jsem si myslel, jak jsem vám ukazoval, tak jsou nový. Jo, proto to takhle vypadá, jak to vypadá, když to není dodělaný. Ale oni makají tady prostě teďkom v neděli, každý den tady dělají, rozšiřují to a dělají, aby oni se připravili na sezonu, která má vlastně přijít za nějaký 2 měsíce. Takže od prosince už si myslím, že to bude vypadat úplně jinak. Vstup je sem normálně zadarmo, jo, za to se nic neplatí. Jo, nemusíte se ubytovat, abyste si tady mohli najíst, můžete si se jenom přijet podívat, zaplatíte třeba jenom $5 na 3 hodiny, když tady budete chtít lehnout a se můžete pokračovat, nebo si to pronajmete za $17 na noc. To si myslím, že je super cena. Doufám, že se vám líbilo tohleto video a budu se zase zdokonalovat, zlepšovat a přinesu vám další videa s dalšíma hotelama nebo s dalšími rezortama a s dalšíma místama, abyste viděli, jak to tady prostě je, jak to tady funguje. Takže mějte se krásně, užívejte života, já vás zdravím z Kambodži a příště se zase uvidíme. Čau, Ivoš.